Μια χειράκι μικροφόντα. Τι έχει και εσύ, συζήτησε με. Τακ, βιτάμε και. Αχώι. Ρίχνει και μικρό. Δεν είναι ρόζο χωρί καλή σχολή. Τακ. Μουσεί να είναι και ούτε. Τώρα, πετσικά. Čau kobelos lidi, vítáme vás u nového videa tady s Tomášem. Čus. Čau es. Tomáš si vzal na pomoc Ali. Posilu. Posilu. Dneska se podíváme na fenomén dnešní doby a to je Instagram. A právě proto tady máme Tomáše, protože je jeden z mála lidí, který překonal hranici 1 000 000 followers. V Československu. V Československu, takže buďte naladěný, pinkněte tam like, odběr, popřípadě nějakou otázku, která vás zajímá a my teď o tom budeme pokecat. Yes. Cakes down with no hands, with a fat sack of that hydro. Got me so lit when I wrote this, got a moonwalking like Michael. In the zone, deep pockets, bought a store, not hand rocks. Got a stiff arm, bro, garden high, stepping over gold line. Boy, you know I drive a hard bargain. Tak první otázka je jenom, jak by ses představil lidem a jaký jakoby content tvoříš, nebo jaký odvětví, ať už cestování, fitness a spíš, co je teď jakoby aktuální. Tak teď je aktuální prcek, ale... Uvidíme, se nám dovolí tady točit, taky předáme mámě. Ona chtěla odpovědět možná. No, něco, chce se nějak vyjádřit, ale úplně, pojď za mnou, pojď. Tak co povíme? No tak Instagram jsem si založil vlastně před 4-5 lety, kdy jsem hodně cestoval a... No tak, dobrý. A v té době vlastně, tak ještě to nebylo takový boom, ten Instagram, bylo tam méně lidí, si myslím. A jakoby nebyla tam taková konkurence, by se dalo říct. A postoval jsem vlastně hlavně z cestování, v té době jsem běhal maratony hodně. Cestoval jsem vlastně Afrika, Asie, v Americe jsem byl párkrát. A takže jsem se zaměřoval, nedělal jsem si ten Instagram s nějakým účelem, jako že bych chtěl být influencer, nebo že bych chtěl 1 000 000 followers, neměl jsem žádný takový cíle. Mm-hmm. Ale docela to rostlo, povedlo se mi vlastně během prvního roku nazbírat nějakých 100-200 tisíc sledujících, protože jsem dával vlastně denně, jsem na to makal, bavilo mě to jako hobby, takže jsem prostě postoval z běhání, vařil jsem hodně, každý den jsem vařil, takže nějaký zdravý recepty, cestování, takže fotky z cestování, takže takový lifestyle vlastně, taková kombinace všeho. Nesmíme zase prozradit na začátek moc. Úplně všechno. Teď už jsme prozradili hodně toho. A spíš to vememe postupně a dostaneme se k tomu, aby to vygradovalo vlastně na konci tohohle videa. Já bych ti chtěl dát ještě ochutnat tady vlastně nový CBDčko. A je to vlastně novinka pro všechny lidi z vás, kteří vlastně máte třeba problém s regenerací. V tom sportu vlastně teď to je velký boom. A tenhle ten vlastně produkt jsme vytvořili společně s CBD Group. Je to vlastně VM, Vašek Mráz. Tady vidíte Back in the Game. Je to vlastně produkt, je to nano CBD, který vlastně je jediný v Česku, 5% nano, ty už jsi zkoušel? Hele, jednou jsem to měl, minulý týden s tebou, nebo před minulý, ale ještě jsem se nemusel to pořádně, takže... Mm-hmm. A teď vlastně to hlavní, vlastně o čem to je, celý tohle já ti dám ochutnat, je to trošku žlutý. Nej. Protože to je vlastně s vitaminem C, s vitaminem E a s koenzymem. Tenhle jsem asi neměl Q10. Tohle jsem neměl. Tohle je novinka, no, úplně. Tak tohle jsem neměl. Jak vidíte, je to nano, nejlepší vstřebatelnost. A bojí to, tyjo. Účinnost, jo, to jsou ty vitamíny. Dala by si zvyknout. A vlastně hlavní důvod je, proč vám to říkám, že tohle je limitka, kterých je pouze 150 kusů. A vy vlastně zakoupí tohle z toho produktu, podpoříte naše Big Summer Game závody, kde vlastně z toho výtěžku, z té vlastně... Z toho, co dostaneme, vlastně nakoupíme osy pro všechny závodníky, takže 10 pánských os, 10 dámských os, takže celkem 20 os pro B-Cross Challenge. A dáme nám možná malý napít taky ještě. Napít? Dáme jí napít. Takže tohle je pro tebe. Dám si. V klidu. Odložím na chvíli dítě. Jasný. Je to složitější, ale... Takže tohle máš na úvod videa, aby si byl v klidu, aby si byl zregenerovaný, nebyl si ve stresu tady. Zlepšuje to spánek. Náladu. Náladu, přesně tak, odbourává stres. A já to používám hlavně někdy okolo 8 hodiny večer, kdy už jsem takový utlumený a spí se mi potom prostě dobře. Takže mám to zkoušený, vyhovuje mi to, vyzkoušejte. Pokud chcete podpořit naše závody B-Cross Challenge, tak vlastně zakoupí tohle z toho produktu, podpoříte Gamesy a vlastně přispějete na nový osy
kterých bude 20, budou od firmy Roach, takže budou nejlepší kvality. A prostě budete s náma tvořit Summer Gamesy, vlastně dějiny, tady dějiny Summer Games, a vlastně každý z vás, kdo si zakoupí tenhle ten produkt, tak vlastně jeho jméno nechám vlastně udělat na takový banner, který bude uprostřed arény, a bude tam vlastně speciální poděkování všem lidem, kteří vlastně nás podpořili a díky nim se mohli zakoupit tyhleto vybavení. A ještě jeden bonus navíc, protože mám svoje kafáro, tak vlastně v jednom balíčku ze 150 bude zlatý zrnko kávy. Pokud vlastně náhodně přijde třeba k tobě domů, tak ode mě dostaneš kávu na měsíc zadarmo, což si myslím, že je úplně super. A někdo vypije fakt hodně kafe. A někdo vypije hodně kafe, takže určitě to stojí. Hlavně vlastně zakoupí tohoto produktu, vlastně kupujete kvalitní produkt, který prostě zároveň podpoří dobrou věc. Cena tohle z toho vlastně produktu je okolo 2000 korun. Přesně to máte s popisem vlastně v odkazu pod videem. A myslím si, že to je asi všechno, co. Takže ne, že přispějete na ty gamesy, ale i zregenerujete, abyste se připravili na stavu. Přesně tak, má to spousta benefitů, pokud chcete být v klidu, jako já jsem prostě celoroční klidňas, tak určitě doporučuji. Máte to vlastně i s mým jménem a vevnitř bude kartička. Je to chuťově trochu hořký, ale jinak v pohoda, úplně jako ve vodě se to nápí. Mě to taky chutná, no, dá se to, je to super, vyzkoušejte benefity a myslím si, že to bylo na úvod vlastně všechno, k těm odkazům to uvidíte dole. Takže já vám moc děkuju, pokud podpoříte takhle dobrou věc. No a teď zpátky k tomu Instagramu. Vememe to od začátku. V dnešní době, kolik ti to třeba teď momentálně bere času? Tak teď to mám jako takový půl práce, takže na půl úvazku 4, 5, 6 hodin denně. By se dalo říct, no. Někdy se toho vlastně ani nemůžu zbavit celý den, jako ráno vstanu. Ono je to taková práce, že vlastně to děláš furt a nikdy, jako nezabere ti to, že bys to třeba strávil 3 hodiny v kuse, ale to taky může být, ale jakoby prostě zase to děláš do noci, no, třeba někdy. Hele, a jak to vnímáš jako ten Instagram, jako z tvýho pohledu, nebo jak, protože to je jenom program prostě vytvořený. Je to virtuální, no, jako vím, že člověk musí žít jako i v realitě, nebo prostě nějak se tomu, jak to vybalancovat v životě, abys prostě jakoby nevysel na Instagramu, ale v dnešní době jako většina firem, služeb, podniků, všichni. Jo. A asi budíček váš. Jo, co jsem měl. Myslíš, že si pojď schrupnout? Já jsem měl včera trošku těžší den, takže si to vypnu. A ty power napy jsou dobrý. No. Takže teď mě to probudí do reality s Instagramu. Takže vnímám to, jako hodně lidí si na tom dneska vydělává spoustu peněz, pro firmy je to jedna z jakoby sociální síť, která v dnešní době je asi jakoby nejzajímavější, co se týče marketingu. Je tam vlastně nejvíc koupěschopných lidí po celém světě. A každý to musí jakoby uchopit podle něj, no. Ty to vlastně si říkal, že máš nějakých 4-5 let. Máš nějaký jako pravidla, kterýma se řídíš, jako ať už pravidelnost nebo nějaký tvoje osvědčené rady, typy, triky? Hele, začal jsem s tím, že jsem o tom nevěděl vůbec nic, jako by před těma 4-5 letama, a za začátku se mi dařilo i docela náhodně, že jsem prostě dával, říkám, nebylo tam tolik lidí, třeba v dnešní době si myslím, že těžší, i když člověk má fakt super fotky z přírody a z toho, ale už je tam toho strašně moc, takže to není tak jednoduché, jako získat ty sledující. A v té době to bylo něco jednodušší, takže i třeba trochu víc náhodou, z náhody jsem jako by získal třeba 100-200 tisíc sledujících. A typy, triky mám určitě jakoby pravidla, mám, teďka jsem vlastně, to bych taky mohl zmínit, že budu začátkem května vydávat e-book, kde já jsem vlastně chtěl napsat pár kamarádům, kteří se ptali, jestli jim pomůžu s Instagramem, tak jsem chtěl napsat pár stránek, nakonec toho bylo 30-40 stran a snažil jsem se vlastně vycucnout to nejdůležitější o Instagramu z mých zkušeností za ty 4-5 let, kdy jsem to rozepsal do kapitol, vlastně jak zvýšit dosahy, co je nejdůležitější prostě pro Instagram, ty algoritmy, jak tam fungují, jak by měl vypadat tvůj profil, různý způsoby prostě, jak nabývat followers, co z toho je dobrý, co ne, jakoby, na co by se lidi měli dávat bacha. Podvody, zase jak monetizovat peníze, jak jakoby vydělávat z Instagramu různý způsoby a potom něco ještě o různých aplikacích, o verifikaci účtů a nějaký závěr. Takže si myslím, že docela obsáhlá knížka, zhruba na 30 stran, a takže na to se určitě můžete těšit, asi na začátku května, to doufám, vyhodím. Zrovna jsem se doufám, že to taky přečteš. Jo, určitě, jako, ale mě tohle odvětví mě jako hodně zajímá, co se jako z mýho hlediska týče.
Samozřejmě někdy bych bral takovou úplně tu jako tmu taky, ale vzhledem k tomu, co dělám, tak potřebuju být vidět. Čím víc jsem vidět, tak tím víc lidí ví o našem fitku, jasně, přijde do fitka, zaplatí si tady vstup, takže je to prostě propojený s tou prací a zároveň někdy mě to taky baví, někdy mě to štve, ale vždycky se snažím to dělat tak, abych se toho jako... Aby to bylo spíš ta zábava. Aby přesně tak, no. Nějak to jako extra neřeším, prostě to tam pinknu, mám, připravím si to a nazdar. Ty jsi tady vlastně povídal i něco, jak se třeba zvyšuje ten dosah, obsah. Jak jako když třeba někdo má jako 1000 followers a najednou prostě chce mít 10 000, tak co má dělat jako? Já tady s tebe potřebuji vydolovat. Nemůžeš vydolovat všechno, to by neměli pak důvod si přečíst tu knížku, ale není to tak jednoduchý. Já tam právě i v té knížce píšu, že všechny ty body, co popisuju, tak nějak do sebe zapadají a ty různý atributy a to, co dělám na Instagramu, ten jeden bod souvisí s druhým a když to člověk jakoby pochopí všechno, jak funguje ten algoritmus a dělá to správně, tak se mu to právě jakoby začne nastartuje to a roste to tak nezastavitelně, bych řekl. Mm-hmm. A stačí třeba, jako když dělá jednu, dvě věci špatně a nejde to třeba, jako někdo fakt zaseklej. Já můžu dát příklad, kdy třeba někdo bude mít super content, jakoby zajímavý fotky, nevím, třeba to bude fotograf a teď nevím, co jsem chtěl říct úplně. Takový ty jakoby chyby, které třeba se můžou stát někomu, to by si vlastně mohl říct, no. Nějaký nejčastější chyby, který prostě třeba člověk může udělat a co mu třeba ten dosah zkazí. Nebo... Ono hodně důležitý vlastně, jak pracuje ten algoritmus toho Instagramu a to, že pracuje ze zajímavostí příspěvku. Podle toho vlastně vyhodnocuje, jestli je to obsah trendující a Instagram takový obsah upřednostňuje pro lidi, takže ty, když jsi jakýkoliv člověk a sleduješ nějaký zájmy lidí a už tam vlastně máš na Instagramu nějaký lidi, co sleduješ a třeba sport, jo, a nějaký, nevím, beauty nebo něco takového, tak se ti něco v té lupě zobrazuje vlastně. Mm-hmm. A pokud ten dotyčný člověk udělá nějaký post, tak musí být dostatečně zajímavý, aby se mu třeba dostal do téhle lupy. To je jeden ze způsobů, jak získat vlastně organicky nějaký kvalitní sledující. A tam vlastně nezáleží, jestli máš třeba 1000 nebo 100 000 sledujících, ale ten Instagram počítá s tím, že máš ten počet sledujících a procento vlastně toho, kdo, jaká je zajímavost toho příspěvku po přidání. Takže dejme tomu, že přidáš fotku nebo video a první 2 hodiny, 1 až 2 hodiny vlastně Instagram počítá, kolik dostaneš třeba komentářů, uložení příspěvku, takový to save, lajků vlastně a ještě může být sdílení, což je super, když někdo sdílí, samozřejmě, když ten příspěvek je tak zajímavý, že jako lidi z toho hodí do storieska. A pokud jakoby, ty dosáhneš toho, že z 1000 lidí třeba 100 na to reagovalo první hodinu, což je docela slušné číslo, tak už máš šanci se dostat do té lupy. Mm-hmm. Celkově tomu příspěvku se daří dobře a pak vidíš, jako, že ty čísla rostou. Pak někdy vidíš, že fotka má prostě 500 lajků nebo 2000 a je to právě hodně záleží na té aktivitě. Mm-hmm. Hele, ty máš, dá se říct, hodně si říkal zahraniční fans. Jak záleží vlastně třeba, když budeme rád pro Českou republiku, doba příspěvku, jestli je rozdíl, jestli já postnu fotku ve 12, anebo ji postnu třeba v 7 večer. No, je tam nějaký rozdíl? Podle mě jo, já jsem třeba tohle tam píšu, že neschodu se s názorami některých lidí, protože jakoby nikde není napsaný, jak ten algoritmus funguje, ale když na tom pracuješ každý den, tak jakoby něco vysleduješ. A za mě tak to první hodina až dvě, ta aktivita je nejdůležitější. Mm-hmm. A samozřejmě lidi v český, pokud máš československý nebo střední Evropu jako sledující, co jsou v našem pásmu, tak si myslím, že ta aktivita je třeba největší v 5, 6, 7 večer, ale některý dny zase třeba jinak, může být víkend trochu jinak, může to být dovolněný počasí, no, takovýma věcma. Ale myslím si, že spíš v těch podvečerních hodinách často v Česku postujou. A pak teda ty 2 hodiny, aby tam byly aktivní, takže třeba o půlnoci, když posneš, tak si myslím, že to prostě špatně, no. Mm-hmm. Že vlastně lidi většina spí. Jasný, jasný. A ty to můžeš vlastně i vysledovat a najít si to, kdy máš nejaktivnější ty uživatele. Když máš business účet, přepneš se jakoby na business účet, tak tam máš nějaký statistiky a tam ti to ukáže. Mm-hmm. Když vlastně přejdem k tomu progresu, tak ty si říkal, že si během roka se dostal na nějakých 100 000? No, úplně si to přesně nepamatuju ten track, ale tenkrát to jako rostlo tak nějak a protože jsem se dostal třeba na 200 tisíc, na 300 tisíc během 3-4 let a vlastně až poslední rok před rokem teďka to jako odpálilo na ten milion. To je neuvěřitelné číslo. taková raketa trošku. Dobře, tak se pojďme dostat, pojď rovnou říct, jak jsi to udělal, jakoby. Jak jako ze z půl milionu lidí. Samozřejmě, že čím víc lidí o tobě ví, tak naopak tím víc, roste jako to víc, se to zase může dostat. Přesně, když tam dáš něco zajímavého a už tě sleduje 200 000 lidí,
a máš dobrý ty zpětné vazby a tím z lidí to třeba jako si přesdílí ten příspěvek, když tam dáš fakt nějakou prkotinu, někdy to může fungovat, tak tím z lidí zase to vidí. Takže jakoby to tempo většinou roste. No. Mm-hmm. Čím máš větší účet, tím by to mělo být rychlejší. Pojďme se podívat na spolupráce. Ale tak jsme vůbec neřekli, jak jsem se dostal k tomu milionu. No vlastně, to si počkejte, Na knížku možná. Koukneme se vlastně na spolupráce, protože to je jaký jako častý téma tady. Dá se vůbec s tím Instagramem tady jako třeba v Česku živit, nebo jako přivydělat si něco? Jako určitě dá. Je to rozdíl Česko-Slovensko, většinou se Česko-Slovensko počítá dohromady, protože spousta firm, které jsou v Česku nebo na Slovensku, tak dodávají v Česko-Slovensku. A potom jakoby zbytek by jakoby řekl celosvětově nebo evropský spolupráce, jo. Takže když jsi v Československu, tak to má výhody i nevýhody. Jakoby když máš tu československou audienci, tak můžeš jako líp spolupracovat třeba s těma lokálníma firmama. A ty peníze jsou samozřejmě méně zajímavé, než třeba když máš jako hodně sledujících v Americe, protože to HDP a celkově jakoby úroveň těch zemí je jinde a tam mají prostě větší prostředky na ten marketing. Ale zase v Československu seš tady, takže můžeš podporovat lokální a ty peníze. Já vím, že třeba kamarád, co takhle hledá spolupráce, jakoby firmám dohazuje, tak když říká, že pracuje s 50-tisícovým účtem nějakého Čechoslováka, má jakoby slušný dosahy, prostě nějaký průměrně kvalitní účet, tak třeba i 10 až 20 tisíc za post s příběhem nebo něco takového, nebo třeba balíček dvou, tří postů. No. Jasný. Takže to si myslím, že jsou slušný peníze jako příběh. A ty vlastně, to můžeme zmínit, že ty máš vlastně smlouvu i vlastně s americkým výrobcem energy drinku. A tam to máš jak postavený, nebo můžeš něco prozradit třeba kolik... Já myslím, že mi nebudou rozumět v tomhle videu, kdyby náhodou si to pustili. My to nezastavili a třeba se to k ním dostane, o, tyvo, tenhle ten účet, ty vole. Bude to boom. To bude boom, ale Instagram je boom. Já myslím, že neřeknu nic špatného. Mám tu smlouvu, podepsal jsem to asi před půl rokem. Docela jsem si to rozmýšlel, protože mi poslali kolaborát na 40 stránek, kde máš prostě pokuty, když různě porušíš smlouvy a všechno možné a nemožné, co vlastně i nemůžu postovat, protože je to exkluzivní smlouva, takže nějaký výrobky nesmím postovat. Ale jinak je ta smlouva postavená jako dobře, oni se tím chrání vlastně zase, abych je nějak neznehodnotil, prostě nedělal jsem si srandu z té značky. A tam já mám třeba, že můžu postovat maximálně 8 videí měsíčně, oni chtějí spíš videa a jednu fotku vlastně nebo nějaký reely. Takže já mám vlastně za video nějakých pár stovek dolarů a za fotku taky, no. Jasný, takže třeba máme jako hlavní spolupráci, určitě za měsíc hodí. Určitě, no, je to slušný, jakoby na Českou republiku, mohlo by to být moje jediná práce, kdybych žil nějak, jakože by skromněji než teď možná. Tak to je hezký, tak to je hezký. Měl bych žrát každý den to, co je. Hele, další důležitý bod, máš nějakou jako pravidelnost, ať už se to týče příspěvků nebo stories, že prostě dvakrát, třikrát týdně hodíš post, ať se děje, co se děje. Storíčka neřešíš nebo dáváš? Hele, já to mám víceméně jeden post denně, furt, a jakoby ty videa, reely neřeším, nějak, mám to, teďka se snažím i ten vizuál, tam píšu, že po tom vizuálu, že třeba se snažím mít vlastně z těch třech příspěvků, co jsou vedle sebe, jedno vždycky video, a to pro ten bank například, protože mám něco, jakoby, co fakt je ta hlavní náplň, já mám tam ty hlavní příjem, a ty dva příspěvky jsou nějaký nereklamní, ale ono to udělá ten vizuál, když máš jakoby ty videa pod sebou a má nějaký formát. Takže snažím se třeba dodržet ten vizuál, aby to nějak vypadalo. A potom vlastně víceméně denně, nebo pětkrát, šestkrát denně příspěvek. Někdy reel, snažím se občas nějaký vtipný reel, dobrý fakt dneska, jakoby v dnešní době ty krátký videa jedou. Lidi to přesdílejí, když je to dobrý, když je to vtipný, nebo nějaký naučný. A nebo video, občas IGTV, to moc nepoužívám, to je třeba na nějaký další videa. Takže potom storieska vlastně, to tam docela dost. Já jsem jakoby od začátku už ty sledující před 5 lety, tak jsem dával jakoby denně 50 storiesek. Nazývá se tomu takový livecast, že jakoby vlastně ukazuješ celý svůj den a vždycky prostě jako život, co vaříš, co jíš, aby ty lidi, někteří s tebou už prostě žijou, jo, ty fanoušci. A takže to jakoby udržuju fakt 50-15 storiesek denně, no. A teď teda máš ten jakoby, ne, jsem chtěl říct kanál, ale to je spíš profil no. Čistě jako takový jako fitnessácký, zdravý životní styl. Hodně ten crossfit teďka, protože nedělám úplně dlouho, rok a půl, tak před rokem, baví mě to strašně, je to moje náplň každý den, jakoby, co cvičím, takže tam přespívám o tom a vlastně taky se ho snažím zviditelně, doufám, že se to jako trochu daří třeba i v Československu postupně. Určitě, že to je jenom dobrý. Protože je dost lidí, prostě, který to nezná nebo to neskusili, takže si myslím, že by to mohlo oslovit spoustu dalších lidí.
A pak tam mám vlastně to vaření, něco jako z přírody, teď se moc nedá cestovat, což je pěkně na pret, ale jinak jsme vlastně cestovali furt. No, takže vaření, je to taková příroda, tvoje crossfit, vlastně ale každodenní součást života. Je to tak, no, ale občas jako fakt třeba ten mobil zahodit a i do přírody se projít. Teď jsem chtěl říct, dokázal bys vydržet den bez toho? Nebo tý, já bych byl šťastný, no, tak příjmy by byly horší, ale ale jako někdy mám chuť, no, zašlapat ten mobil. Ale využíváš třeba něco, že si třeba připravíš něco dopředu, aby si pak třeba na tom nemusel být jako každý den? Hele, určitě to mám naschedulovaný, no, jakoby mám třeba ty videa, pro tu firmu, tak se snažím mít jakoby napsaný už ty texty dopředu, vymyšlený, to já jim to musím posílat na schválení. Jo, takže mám třeba na 2 týdny už to připravený a v hlavě mám třeba, jak co, nějaký fotky s nějakým menším textem, to postuju třeba hned, ale jakoby nějaký ten plán mám v hlavě, no. Mm-hmm. Většinou nic nedávám na papír, všechno mám v hlavě, takže doufám, že mi bude sloužit dobře hlavaště. Ale co třeba dokážou udělat jako nějaký hashtagy třeba, když použiješ u fotky, nebo má to vůbec smysl? Vím, že třeba někdo, kdo má hodně sledujících, tak tam třeba ty hashtagy vůbec nedává. Někdo třeba, kdo má míň, tak jich tam cpe trošku víc. Má to nějaký jako smysl, nebo? Primárně je to jako od té zajímavosti toho příspěvku. Člověk by se určitě neměl nějak extra soustředit, měl by se vždycky soustředit na kvalitu příspěvku, zajímavost, aby to bylo prostě něco dechberoucího. A ty hashtagy, říká se, že to může jako kolem třeba 10% udělat. A taky nemusí nic, je to podle toho, jak je volíš, mám tam taky jedno pravidlo, to popisu třeba v knížce, kdy máš vlastně 30 hashtagů u příspěvku a ty máš 10, 10, 10 a rozdělíš je, ono tam je, kolikrát byl označený ten hashtag a ty vybíráš podle toho, kolik máš sledujících, jakoby 3 různý rozmezí těch čísel a v každém máš vlastně nějakou šanci se třeba dostat do těchto příspěvků v toho hashtagu. A zase ty se tam dostaneš, pokud ten příspěvek je dost zajímavý a máš jakoby slušný ten engagement toho příspěvku. Takže musíš mít zase komentáře a tak. A no a jinak ty hashtagy jako v Československu zabírají trochu názvy měst, když dáš třeba Praha, Brno, takhle ty větší města, tak tam to lidi vyhledávají, takže to můžete tagovat, nebo dnes jím, dnes nosím, nebo něco takového. A jinak pak takový ty velikánský jako fitness, tyjo, tam jako strašně malá šance, že tam vlastně máte, že momentálně kdo přispěl s tím hashtagem a ty top. A to momentálně padá strašně rychle, že je to třeba tagnutý 100 milionkrát, takže tam člověka prostě člověk neosloví. A v tom top tam se dostane člověk jenom, když fakt má super jakoby, tu zajímavost toho příspěvku a Instagram to vyhodnotí jako trendující. Ale máš nějakou jako zajímavost celkově z toho jako tvýho 5letýho života na Instagramu, že tě třeba někdo repostnul nebo sdílnul ti to třeba nějaký velký profil? Nebo... No tak já jsem byl v Americe, tak tam jsem jako víceméně tam oni mnohem líp pracují podle mě, jako tam je kdo má milion, no, ty fitnessáci tam mají, tak tam to letí, tam mají miliony prostě a tam se k tomu sjíždějí, scházejí se a dělají prostě videjka, tím se vlastně navzájem boostují, no, já si myslím, že v Československu tohle trošku chybí a ty lidi tady třeba neumí tolik spolupracovat, nevím. Tak ono je to tady těší v tom Československu ty lidi, tady ale je někteří zase cílí no, na ten světový trh a přece jediný Petr Čech tady má asi přes 2 miliony, Leoš a Ferry mají teďka milion, co vím, a pak já mám milion, jako přes milion, o nikom jiným nevím. Takže jako, a podle mě tady spousta lidí, co mají super jakoby content zajímavý a i třeba přispívají v angličtině, ale jakoby neumí to tlačit, no, ten Instagram. A ty jsi říkal, jestli mám něco zajímavého, no, v Americe jsem byl v Hollywoodu, tam jakoby přes díle, tam byla nějaká velká show. Jako spoustu spoluprací, i teďka si píšu třeba jako s 3 milionovými účtama a takhle a vymýšlíme jako nějaký prostě jenom buď si hodíš story za story. Jasný, jasný, takže samozřejmě má to výhodu, čím jako vyšší účet ten máš, tak jako jasný, se dostáváš mezi ty vyšší lidi a je to, teoreticky jdeš s nima jako na tu hranici. Řekl bych, až divný je strapný, že je to jenom číslo, máš tam nějaký milion a odpoví ti vlastně kdokoliv a jakoby není to taková rovnost, no, mě to... No jasně, no. Na jednu stranu, ale na druhou prostě, jo, mám to tam a když napíšu tamhle, nevím, jakoby crossfitákům s milionovými účtama, tak mi většinou odpoví, no. Ty jsi vlastně tobě psal i ten Thor, ne? No, Thor psal, no, a něco, takže... že bychom mohli dát, tak uvidíme. Takže doufám, přes že tebe budeme pak kontaktovat Meta Frasera, Richie Fronika a společně něco natočíme. Uděláme tady nějaký brutál v Česku. Jaký máš zkušenosti s nějakýma jako soutěžima, nebo s těma vlastně třeba označováním, že ty jsi vlastně říkal i, že je nějaká možnost třeba, že vlastně se zapojíš do nějaký soutěže, něco si zaplatíš vlastně a oni pak na tebe lidi klikají, followujou tě a pak už je to jenom na nich, jestli si je udržíš, jako. Jak třeba tohle funguje, protože třeba pro mě to bylo úplně jako novinka. No, já si ještě doleju kafáro. Dolej. Tyjo, a já tě mám taky ještě. Dám si do skleničky, na prsách.
Co za lehkým CVDčkem. Jo, jo, dobrý, dobrý, dobrý. Polehku. Ještě budem dávat nějaký workout. Ještě budem, no. Tak, na co jsme se to ptali? Jo, na ty soutěže. Na ty soutěže, no. Hele, ty soutěže si myslím, že to jako, jestli si to všimáš, teď mě přijde, že to jako letí nějakou dobu hodně. Já jsem to jako někde zaznamenal, no, ale no, vůbec jsem to jako nějak nebral, jo. Prostě, no. Je to rozdílný, některý firmy nebo jednotlivci to dělají jako, že dají, třeba mají spolupráci influencer s firmou, a ta firma chce třeba dát soutěž o hodinky, tak tím jako se zviditelnit a ten influencer dá, že můžete vyhrát hodinky a sledujte tyhle dva profily, tu firmu a toho influencera. To jsou taky menší soutěže, kdy vlastně ty lidi, co chtějí soutěžit, musí třeba označit někoho v tom příspěvku. Jasný, jasný. A tím se jakoby šíří ten příspěvek a musí sledovat ty dva profily, ale tohle má třeba dosah většinou pár stovek jako sledujících. A myslím si, že když ty soutěže právě kvůli algoritmu Instagramu na to člověk musí být i opatrný, třeba s těma vyššíma. Když ty bys dal soutěž o něco, co je z fitness nebo z crossfitu, tak je to super. Jakoby ty dostaneš pár stovek sledujících, kteří hrajou o něco tematického. Mm-hmm. A většinou jakoby zaujímeš ty lidi, nebo aspoň větší část, nebo nějaká část z nich ti bude dělat ten engagement, tu jakoby zpětnou vazbu, že třeba ti budou komentovat ty příspěvky. Ale potom jsou třeba soutěže, že je velikánská soutěž, co třeba já budu jednu pořádat jakoby pode mnou, ale je to třeba o 5000 euro nebo MacBooky a je to firma, která zaplatí třeba 5 velikánským influencerům, aby to sdíleli, takže to jde prostě mezi širokou populaci, hrají o to každý a ty firmy si můžou koupit jenom to, že vstoupí jakoby do té hry a ty lidi musí sledovat. Takže firma dá třeba 20 000, koupí si jakoby jako marketing to místo. A ty potom jako ty soutěžící, co hrajou ty peníze, tak musí sledovat třeba 30 stránek. To bude třeba těch 30 firm, co se to koupilo, nebo influencerů. A ta soutěž může mít dosah třeba 10-20 tisíc sledujících, takže mě třeba narostou 10-20 tisíc. Což mi případně na milion účtu nedělá tolik, takže mě to ani úplně tak netrápí, co se týče engagementu. Ale vím, že jakoby firmy, když mají nulový, mají třeba jsou úplně nový, a nechaj si dát tuhle soutěž s tím, jakože super, budu mít na 10 000 Instagram a pak dají post, tam je třeba 10 lajků, tak jakoby... Musí nevím. To být teda nějak jako v rámci možností vyrovnaný. Já bych řekl, jakoby nesmí ten účet tou soutěží narůst třeba o stovky procent, může to být třeba o 20, o 30%, mělo by to být tematický a jako zkoušet, no. Protože jinak to právě člověku snižuje ten engagement, ty máš vyšší číslo těch sledujících, ale přitom máš furt stejný číslo jakoby zpětných vazeb, protože ty sledující, kteří tě sledují kvůli té soutěži, tak reálně se o tebe nezajímají, jakoby nekomentují ti to. Tam už jde o to, jestli je pak teda udržíš, nebo ne. Jakoby zaujímeš, udržíš, ale ono se jim to i právě když máš tu, se ti bude zhoršovat ten engagement, tak jim tak nebudou vyskakovat ty příspěvky nahoře, ty se jim nebudeš tolik zobrazovat, ani ty storieska třeba. Takže naopak někdy můžeš mít 15 tisíc, kdybys měl 15 tisíc sledujících, dal si soutěž, kterou vyrosteš na 25 a bylo to prostě jakoby nesmyslný třeba takhle rychle, tak se ti můžou naopak zhoršit jakoby story views a i lajky u příspěvků. A ty prostě bys měl chtít, jakoby, když jsi na Instagramu, mít dosah co nejlepší mezi těma svýma sledujícíma. Mm-hmm. Takže naopak pracoval spíš na té kvalitě. No. Ono to číslo je jedna věc, ale jakoby ta kvalita druhá. No. Tak jo, no, to je paráda. Takže máme nějaký jako základní shrnutí, základní, no, základní info. To bylo až dost. A vlastně ty jsi vlastně mluvil i o té verifikaci účtu. Nevím přesně, jak to máš ty nebo ne, to je taková ta fajfka. Jo, jo, furt ji nemám, ale snažím se o ní, ono to je, jak moc jsi známý, jakoby v médiích, oni to přisuzují, jestli jsi známá osoba a musí o tobě být dostatek jakoby nalezení na Google třeba, když si hodí tvoje jméno. Takže buď asi pomáhá, když máš třeba merče, dovíš, jestli by ti to třeba, bys na to měl šanci, podle mě, jakoby, ty máš do spolupráci takových různých věcí, byl jsi v dost magazínech třeba, novinách, s Bikrosem. Porovnává, jako. Oni má, jakoby, ten Instagram má nějaký hodnotu pro každý, třeba ten, pro každou tu síť, jakoby, jak důvěryhodná, dobrá je ta síť, třeba Forbes má velký, co je Česko Forbes celosvětově. Potom právě v Československu mají menší hodnotu než ty americký, takže jasně. Články, no. Jasně. Takže já doufám, že to brzo dostanu, ale je to nějaká fajfka taky, no, jako nějak, nějak extra. Tak a teď přejdem k tomu, jak dosáhnout milion. Takže vy všichni, co sledujete, tak teď si nalaďte Instače a pojedeme na milion. Vždycky, tak to si musím na trošku kafára. Dej si kafára. A teď vám řeknu... Ne, ale... Musíte na to makat každý den aspoň 10 hodin. Shrnul bych jakoby nějaký základní pravidla třeba, který vlastně dlouhodobě vedou k nějakému cíli. Samozřejmě to je jenom číslo, vůbec bych to jako nějak závazně nebral, to je jenom program, ale někdo prostě časem třeba z vás se tím může pěkně živit, pokud bude mít hezký Instagram, šířit dobrý něco, content. Šířit něco zajímavého, jako dobrýho.
Přesně tak, no. Takže nějaký pravidla, kterých se držet. Vizuál a kvalita příspěvku, takže cokoliv tvoříte, prostě dbát na tu kvalitu a zajímavost. Hlavně zajímavost, to fakt jakoby nějakou originalitu, aby měli ty lidi vždycky důvod reagovat. I v tom textu, u těch příspěvků něco zajímavého, třeba nějaké otázky jsou dobrý. Mm-hmm. Takže zajímavost, kvalita a potom nějaká ta aktivita, aby tam byla dostatečná. Takže pokud budete postovat jednou za týden, tak prostě ta šance, jak rychle porostete, bude taky určitě menší. Takže nějaká denní aktivita, aspoň jako většinou. Co jsme tam dali dál? No? Zkoušet ty reely, ty krátké videa, nějaký chytlavý, ty se jako nejlíp šířej v dnešní době, lidi mají málo času, takže jedou s vtipný videjka, chtějí se chvilku pobavit, nebo nějaký možná zajímavý. Už moc lidi ani nečtou to, co je tam napsáno. No, někdy ne, já to vidím u sebe taky. Já jsem srdíčkář, musím na sebe prásknout, já všem dávám srdíčka. Celýmu vždycky, když jedu, tak srdíčko. Jsem vždycky šťastný, nový post a první. No, ne. Srdíčka, museli jsme dát novou kartu a teď jdeme dál. Už jsme moc živenili. Přesně tak. Takže ještě nějaký jako další pravidla, rady? Jako fakt se snažit třeba pomáhá, když ten účet roste samozřejmě, když jsi s někým jiným, kdo má zase účet, třeba větší, menší, je to vždycky jakoby na tobě. Ale když se s někým domluvíš, uděláš s ním třeba vtipnej právě ten reel, nebo se sdílíte na fotce, dáš fotky, takže jakoby potkávat ty ostatní lidi z toho Instagramu samozřejmě jako je dobrý, no. Nebo ty spolupráce a jak placený, tak neplacený, to už je na člověku, jestli chce něco investovat nebo ne do toho Instagramu, ale vždycky je to o té komunikaci s těmi ostatními. Ale a spolupracuješ třeba, když ti, no, asi ti píše hodně firem na spolupráce, je něco, jako, co třeba fakt nebereš, řekneš, ale tohle nejde mi o ty peníze, no, ale jako nechci to sdílet na svůj profil, nebo je takový no. Něco? Já už teďka vůbec ani na nějaký třeba ty jednorázovky za menší peníze, i kdyby to bylo třeba jako zajímavý. Ale není to úplně jakoby v mém oboru a nechci to tam dávat, tak už na to třeba ani jako nereaguju, nebo jako pošlu jim jako, že děkuju, ale že ne. Protože říkám, s tím Mengem je to dobrá smlouva a musím tam toho mít dost. Mm-hmm. A nechci, aby můj profil byl jenom reklama nakonec, takže ty ostatní příspěvky si chci nechávat tak nějak jako volný, trochu svobody. Mám ještě třeba stůle, který nám dává jako kočárek a různé věci na cestování, to je super firma, mají, jako dobře se s ním komunikuje a beru toho pomíň, no. Spíš si jakoby už všímám těch zajímavějších nabídek. Ono, když jsi pak šikovný jako influencer, tak vlastně ty si nemusíš skoro nic kupovat, nemusíš no, všechno zadeno, no, nic platit, zase jako dovolenou, ne, nějakou šikovnou, jako někde na ráji, na Bali, pak jídlo, no, takhle jdeš s tím, kočáry, takhle jdeš s tím Instagramem, s tím mobilem. A přesně, jenom zaklopit jednou dní, mám tady milion, dáte mi burger. Je to trapný, ale poznat. Skoro to tak funguje. Jo? Tak jako je na tom postavená jako dnešní doba, že jo, skoro, jako dá se říct, no. Takže jako já si radši zase něco zaplatím a jak kdy rozhodnu se. A máš aspoň klídek. No, ale zase na druhou stranu, když je to fajn nabídka. Tak se to neodmítá. Je to fajn produkt, tak. A třeba normálně na začátku videa mě bolely záda, jak jsem dal to CBDčko, už jsou dobrý. Jsou dobrý, víš? No. To bylo nervový napětí. Jinak já jsem Instagramový amatéris. A házím to tam, jak mi to přijde a nějak to zatím neřeším. Ale myslím si, že v pohodě, že jako máš tam nějakou aktivitu, aspoň párkrát týdně, příspěvky. Jo. Pecka, že to jde, ale jako mohl bys, ten mohl potenciál tam je větší. Já se snažím dávat dva příspěvky týdně, no, což jako je málo, ale nějak jako ani to víc asi nechci tlačit zatím, že jedu na pohodu. No. No. Takže to bylo vlastně Instagramu. K Instagramu, samozřejmě to know-how si musí Tomáš nechat pro sebe, to za to se platí, že jo, to je jasný, to vám někdo zároveň to řekne. Za dobrou cenu. A, takže na to mrkněte. Doufám, že jsme, že vás Tomáš jakoby v něčem třeba ponaučil, řekl nějaký rady, typy, triky. Pokud chcete, ještě jednou zmíním, podpořit vlastně naše závody B-Cross Challenge, můžete pořídit takovouhle krabičku, která vám zůstane pak. Je tam dokonce moje fotka, takže uka. Jsi neviděl ani, vy? Ty, dobrá. Takže si ji můžete vystavit. Můžete zrelaxovat vlastně a podpořit dobrou věc v odkazu pod videem. My vám děkujeme a vlastně ve středu se můžete těšit na Assault Bike a víc vám asi jo. Zatím neprozradíme. Takže ještě mi dej Alici a ona musí zamávat. Pápa. Pojď do mnou. Ty nám utekla v půlce rozhovoru, to bylo spíš na začátku. Takže napít toho děkujem, dejte si CBDčko, budete v klidu. A někdy ten Instagram odhoďte a běžte se projít a neřešte vůbec nic, viď? Určitě. To je podle mě taky jedna z nejdůležitějších věcí. Důležitý, no. Takže se mějte krásně, makejte, dělejte crossfit a dík.
Čau. Díky. Ují. To byla paráda, viď? Tak co? Co jsi z toho vzala? Už jsi založil Instagram? Ne, to jsem dostal zakázáno od přítelkyně. Nechce, aby byla slavná. Máme jenom online album její od narození. To přijde až. No, až to, až jí bude 18. Dobře. Až jí bude 18, tak už bude mít 500 tisíc followers. To by byla šikanovaná, kdyby neměla 18 Instagram do 18. Jako dneska si to dělají asi tyjo, tak v 7 už děti. Víď? No, Johnny. Jsme měli výhodu, že jsme vlastně nebyli v této době jako zrychlený. A teď vlastně říkali, že děti, co se narodili v roku 2000, mm-hmm. nebo do roku 2000, že, že měli ještě jako normální dětství a že si to ještě jako užili, no, že nebyli jako s telefonama, s mobilama. No a to si vem tenhle rok, kdy byl covid. No jasně, no, to je průser. Je to hrozný. To je průser, takže makejte a mějte makejte, se. Makejte, čau.